Tento salát se nikdy nedotknul hlíny. Přesto k jeho vypěstování nebylo nikdy použito žádných hnojiv ani chemikálií. Ale že se nestydíš takový hnus tam. Vše je umožněno díky propojení miliony let starých principů s moderními technologiemi akvaponického pěstování, které využívá... Ale akorát hnus z laboratoře to je. Hnus z laboratoře dostanete rakovinu z toho akorát. Ne, ve skutečnosti nemá s laboratoří nic společného. Akvaponie totiž využívá cyklus ryb, rostlin a bakterií. Jasně, bakterie, já vám řeknu, chcete mít v salátě bakterie, no tak chcete mít bakterie. Pane, tento salát je ve skutečnosti mnohem méně závadný než většina z toho, co si můžete koupit v supermarketu. Jo, a je to bio, řekni, je to bio. Tak akvaponické produkty zatím nelze označit značkou bio, ale... Ale do diktát v Bruselu, do Unie, na si